Takže vítejte lidi, já jsem Pauli, to je další našeho gameplay ze hry Rimworld. A my jsme zpět, máme tady tu veverku, která nás všechny zabít. Ovšem, jelikož je noc a my spíme, takže si může zabít koho chce, to tady nikdo není. Takže veverko se uklidně trošku. A paráda, už tady někdo je. Prosím... Holling? Johanting, dobře, já jsem to špatně četl. Zap tu veverku prostě. Běžte jí někdo pomoct, ona je úplně mimo. Dá se tu veverku nechá radši zabít. O, můj bože, jak může takhle veverka prostě dělat takové problémy? Co ti udělá ta veverka? Jo, jen tě trošku poškrábala, to je v pohodě. To je v pořádku, se stane. OK, takže, zatím to vypadá dobře. A my bychom teda měli přesunout, nebo ne přesunout, dostat energii v podstatě sem, nebo ne, v podstatě určitě sem, aby jsme tady mohli začít, jo moment, musím dělat takhle. Okay, to je energie, kterou tady máme. No to tady nemusí být. A musíme tady začít tady trošku chladit. Jak začneme chladit? Chladit začneme, když sem dáme cooler. Přemýšlím, jak to uděláme. Mohl bych sem dát také dva, jeden tady, ale to je docela plýtvání. To by bylo docela plýtvání. Ale teoreticky, proč to neskusit, že ano? Ne, R-ko a E-čko, ano. A ano. Tak, paráda. Ano, opět, omlouvám se za menší střih. A my pokračujeme. Tak krásně se nám všechno staví. Tady začneme stavat nějaké jídla. Nějakou tu veverku. Ano, to je ta veverka, která si o to říkala a prostě jednoduše umřela. V pořádku. Doufám, že brzo začneme pracovat na... Ano, na tom, aby tady bylo trošku studené. Protože pochopitelně to dlouho nevydrží. Dlouho to nevydrží bez, na teple, ještě tomu, když to je takové teplo. Máme, je půl noce, venku je 15 stupňů. Co se dostalo? Paráda, nějaký týpek se k nám připojil. Mars, paráda. Vítej, prosím, ať nejsi zmrzačenej. Jo, paráda, máme jedno dýko, které dokáže úplně všechno. Jo, a nemá na sobě nic, nemá oblečenej. Ok, nevadí. Jo, akorát nemůže v podstatě vůbec střílet. Dobře. Takže nepotřebuje žádnou zbraň. A zároveň... V podstatě moment. Nic. A prostě spíte poslední dvě hodiny. Jo. A co se týká toho, co budeš dělat. Určitě budeš... Tohle budeš furt bojovat s ohněm, když ten nějaký bude. Vypadá, že jsi dokonce lepší doktor. Takže budeš doktorovat úplně první. Ano, když budeš zraněný, tak budeš do nemocnice, to je jasné. O můj bože, dobře. Tak ty budeš pracovat s lidma. Zvířata, s těma pracovat nebudeš. Nebudeš ani vařit. Ani stavět, ani opravovat. To taky nebudeš dělat, to taky nebudeš dělat, to taky nebudeš dělat, to taky ne. Jo, paráda. Tak, ty budeš aspoň uklízet. Ok, vypadá to teď nám docela k ničemu, ale aspoň něco můžeš dělat. Budeš nosit věci, budeš uklízet, budeš dělat takový ty věci, které nikoho nebaví. To je přesně tvoje práce. Tomu se budeš hodit. Moment, kam jdeš? Kam jdeš? Jo, v pořádku, to můžeš. Já jsem se lehl, že zase jde něco lovit, protože tahle ta NG je docela šílená. Ok, paráda. Paráda, ne, to je trošku moc. Minus 5. To znamená tady, v této malé místnosti bude minus 5. Což bude v pořádku. Možná teda až někdo odnese. Hej ty, můžeš tohleto odnést. To je docela brání trošku a... Můžeš prosím tě, paráda, to už někdo udělá, to je dobré, když tady bude trošku zima, tady zatím ještě zima není, ale na tom se bude pracovat, až tady dokončíme ten poslední cooler, tak to bude fungovat v pořádku, je to trošku overkill tady, opravdu je to zbytečné, ale no co, to se vsákne podle mě. Taky dejme tomu minus 5, a tady bude zima, což znamená, proč tady je 40 stupňů, aha, jasně, chápu. Ano, ten cool je opravdu zbytečný, trošku jsem to zkazil. Tam totiž měl přijít vent, tam měl přijít opravdu jenom větrák jsem měl přijít, protože takhle by to pracovalo úplně neskutečně
špatně. Tady teď bude vedro, proto sem dáme ten větrák, který ten vzduch bude vlastně vyměňovat a bude aspoň trošku tady držet nějakou normální teplotu. Ano, tady už začíná být zima, paráda. Tady teď teda 18 stupňů, jo. Ale tady dáme větrák, je to bude v pořádku. Naprosto v pořádku. Dobře, zkus ulovit tu veverku. Mě to bude těžký, ale zkus to udělat. Ok, tady ten týpek tady docela za nás všechno uklidí. Což mi vůbec nevadí. Sakra. To jsem rozhodně nechtěl udělat. Tady paráda, paráda, další týpek, další člověk. Hej, ty tady běháš, běží. Rescue. Zachránit. Ok, potřebujeme nějaké další postele. To potřebujeme bez pochyby. Ale potřebujeme na to, abychom ji zachránili, potřebujeme další postele. Postavíme jenom takovýhle nějaký malý spot, kde můžou všichni spát. To se dělá automaticky a tak teď určitě bych zachránit. Rescue. Ok, protože to se nám tady předtím řeklo, takže další nějaký záchran, nějaká prostě část lodi jsem dopadla. A tahle, ok, to jsem úplně nechtěl, nevadí. A tahle ta jedna ženská se tady zachránila, paráda. Jo, tak ta na tom nevypadá úplně dobře. Aha, to fakt není dobré. Ok, pojďme ji zachránit. Kdo je náš nejlepší doktor? Doktor Mars, ok. Ano, pojď trošku aspoň... Ježiš, ona už zase jde lovit. Asi jsem jí to řekl, že jo. Přemýšlím, jestli jí mám nechat vůbec lovit. Ne. Víš ty co, nech tu veverku na pokoji. Mě na plán, nech tu veverku na pokoji. Tak, paráda. Trošku jsme ji ošetřili. Ano, trošku jsme ji ošetřili, už na tom není tak strašně, uvidíme, jestli to přežije nebo ne. Jsem si úplně jistý. Paráda, může chodit. Zázrak. Ok, někam odchází, ok, někam běž. Každopádně jsme tě zachránili, což je dobře. Ale jídlo nějaké budeme potřebovat, jak nám tohoto roste? Neroste to nějak úplně extra rychle. Tudíž bychom asi měli získat někdy nějaké další jídlo, ale opravdu já se to docela bojím, že to tady začne to flákat. Co ty? Trénuje tě někdo? Iba to tě nikdo zatím netrénuje. Není to úplně asi čas. Okay, ale to já bych velmi rád, aby tě někdo trénoval. Takže ta Edgy tě bude trénovat. Proč ne? Máme tady trošku už docela plno, takže musíme jít udělat další zónu, kam budeme prostě dávat nepořádek. Tady na to úplně dostatek místa. Dostatek místa. Bavíme se pár stromů. Ok, tím, že jsme ji zachránili, tak se naše vztahy s nějakou vesnicí nebo nějakou další kolonii vylepšily. Paráda. Přesně to jsme potřebovali. Ona ulovila tu veverku, neskutečné. Opravdu neskutečné. Ok, co teda dál? Máme tady nějakou spížírnu, dejme tomu, kde je minus 5 stupňů. Tenhle ten vent teda pracuje docela brutálně. Tady je 40 stupňů. Bože. Není úplně geniálně udělané tohoto celé, ale no, zatím to funguje. Je to všechno provizorní. Všechno to tady je provizorní. Myslím, tam to je všechno provizorní. Tak, paráda. Budeme pravděpodobně potřebovat trošičku větší... trošičku víc... energie. Teď uděláme ještě aspoň nějaké další solární panely. Ještě další. Tři solární panely uděláme. A na tom třeba nějakou ocel, nebo nějaké železo, nebo... Buchy, co to je? To steel, měl být ocel, ale buchy. Tady je tuna oceli, prosím někdo vytěžit. Někdo by to měl vytěžit? Paráda. Paráda. Pracujeme tady na tom všem. Hustý, on uklízí. Výborně. Výborně. Tak zbavíme se tady trošku toho nepořádku, a tady aspoň trošku vypadá. Tady všude nám někde něco roste, což není úplně ideální. Tak prosím, dejte to někdo pryč a to vypadá trošku aspoň slušně tady v té naší kolonii, nebo bůh ví co to je. Ok, tak jen do toho uklidit, trošku to tady upravit. Výborně. Výborně, výborně, výborně. A taky by se měli začít trošku pracovat na nějaké obraně tady. Typu, že tady by mohlo být ideální místo na to, kde udělat nějaké turety.
aby prostě nějaký nepřátelé, kteří sem přijdou, tak byli velmi jednoduše zabiti. Podle mě není vůbec špatný nápad. Jsem také dali jeden turec sem, kdyby přišli z této strany, tak musí projít tady touto nízkou, nebo ne nízkou, ale malou soutěskou, dejme tomu. A kdybych jim také sem dal dva turety, tak by se jim to možná nemuselo úplně líbit. Zároveň bych se měl dát switch, aby nemuseli ty turety být furt zapnuté. A pak sem jednoduše přivést energii a tím zapojit aspoň první část. Moment, také to nechci, abych to chtěl vést těch baterií. Takhle. Říkám, aspoň zapojíme první část nějaké naší menší ochrany. Protože pochopitelně na nás začnou útočit nějací sičáci. Takže bychom s tím měli začít aspoň trošku něco dělat. Paráda. Paráda, paráda, paráda. Takže nějaké naše solární panely se trošku začínají stavět. A já uvažuji o tom, že tahle ta jedna baterie je v podstatě úplně k ničemu. Že bych měl udělat nějakou místnost, kde bychom nějaké baterie uschovávali. To by možná bylo lepší. To by pravděpodobně určitě bylo lepší. Na tady nahoře to uděláme, až tady vykopeme to, tu všechnu ocel. To je pro mě dobrý nápad. Ať si vyčítě někdo, Rexy, nebo jak se jmenuješ. A paráda, už poslouchá. Už poslouchá, takže ho vycvičíme na to, aby taky mohl nosit věci z místa na místo. Což je velmi výhodné, protože je to pes, takže je to parádní. To by se hodilo. Taky naše baterie bude za chvilku plně nabitá, i když prší. Ale to nevadí. OK, to znamená, vybouchy nám baterie. Dobře. Nevybouchy nám baterie? Co se stalo vlastně? Asi ano, se nám jenom vybouchla baterie. Tady nějaká naši ocel, paráda. Tam se trošku po mapě, jestli mladou věc jsem nepřišel. Podivu ne. OK, opravdu nám vybouchla baterie jenom. Která energie tam ku podivu přežila. Takže v pořádku. A bylo to trošku divné. To bez pochyby. Ano, a musíme tady udělat nějakou tu místnost na ty baterie a musíme to udělat velmi, velmi rychle. Takže ta baterie bude za chvilku plná. Jo, kde to uděláme? Třeba to nemusí být ani někde ve skále, no to může být to vždycky někde takhle tady venku. Jedna, dva. Takhle. A je to. Místnost na baterie. Tak. A baterie sem také dáme. 1, 2, 3, 4, 5. 5 baterií. 5 baterií sem dáme jeden switch. Sem dáme druhý switch. Energii sem povedeme takhle tudy. Aha. Tady těch věcí se zbavíme. A odsaď povedeme energii. Takhle tudy. A uninstall. Paráda. Tohle vypadá podle mě velmi dobře. Až na to, že jsem zapomněl dát ještě nějaký kabely sem a sem. Tak, ok. Jen do toho. Jen do toho a půl je hotovo. Možná. A tu baterii sem vlastně můžeme také nainstalovat. Nemusím ji ani celou přestavovat. A je to. Jen do toho. Teď nemáme si vůbec žádné baterie. Ale máme ještě 9 jídla, což je v pořádku. Protože tady nám to asi trošku začíná stoupat teplota. Tudíž mám takové tušení, že by někdo měl tohoto celé opravit a udělat. Aby to opět fungovalo. Koukám, že ještě nemáme úplně hodně oceli, ale pravděpodobně na to máme ještě, na tohle mám pravděpodobně oceli dostatek. Uvidíme, uvidíme, doufám. A tohle to dáme. Ano, je to tady. Je to tady, nejsme vůbec připraveni. A někdo už na nás útočí. Je to jenom jeden týpek. Kudy pak půjdeš? OK, půjde tady dolem. Ještě asi nebude útočit. Bude útočit za chvilku. Dobře. Dobře, dobře, dobře. Necháme tě, až budeš zaútočit, tak nám řekni, buď tak hodnej. Pak se o tebe postaráme. To nebude problém. To zvládneme. Máme jednu baterii, ale tím ještě nikam nevede. Běž to dokončit, potřebujeme ty baterie mít hotové. Moc
mu začíná docházet, třeme toho trošku víc, ale vypadá to, že ona zvládne úplně všechno. OK. A ten týpek začíná útočit. Jde ze zhora. Tam bohužel nemáme naše turety. Dobře. Takže. Místo turetu posloužíme my. Pojďte se mezky všichni se připravit na útok. A jen do něj. Ty nemůžeš útočit vlastně, sorry. Tudíž ty vlastně běž dát úplně, co potřebuješ. Sebeš klidně najíst, to je úplně jedno. A ty zůstaň tady a prosím tebe zkus nezabít tvoje kamarády. Dobře. Mohli bychom ho zajmout, ale nemáme kam ho umístit. Tudíž prosím, dokonči ho. A vy máte. Ještě dělat, co potřebujete. Ty možná odnes tuhletu zbraň, aby se mohl hodit taky odnes a zapte ho. Chudák, ale no co, nemá na nás útočit. Paráda, mrtvý, oberte ho někdo o šaty, ne že by toho moc měl. A dělejte, co potřebujete. A možná bychom měli někam pohřbít. To je dobrý nápad. Uděláme tady takhle někde hřbitov. Kde uděláme hřbitov? Tady. Jen do toho. Hřbitov sebe později určitě hodit. Tak dám střelat. Určitě víc oceli. Tak paráda. Už to dokončila všechno. Máme to ještě nedokončila. No tak šup. Bam. A měli bychom mít energii. OK. Ještě ne. Ještě nám tady chybí trošku práce. No tak šup. Když máš ten strom kácí celý den. Návštěvníci nepotřebuju. A je hotovo. Máme opět energii. OK, přišli jsme úplně všechno maso. Geniální. Ovšem už to opět chladí. Už opět chladíme, paráda. Kam jdete? Já myslím, že mi jdete sežrat mé jídlo. Takže budeme muset začít lovit. Opět. Jsou tady nějaký sloni. Já nechci lovit slony. To není dobrý nápad. Tady nic to není úplně. Jídlo. Mars, to umíš ty. Dones to sem. Ale jo, budeme lovit ty mrňavý červený věci, které si se vybouchnou, ale... No co? Uvidíme, jak to půjde. Tím máme ještě nějaké jídlo, ale... Ne úplně hodně. A nějaká veverka tady, jak budeme taky lovit veverky. Ještěrky. Ještě nějaký ještěrky. Bude v pořádku. To zvládneme. Věřím, že to zvládneme. Tak vy hezky pokračujte v těžení. To je v pořádku. Je tady 60 stupňů, 40 stupňů občas. To je špatně nastavené, ale nevadí. Další ocel jsme někde našli? Kde? Netuším, ale asi tady. Proč ne? OK, za chvilku budeme mít nějaké jahody. Opravdu za chvilku a brambory taky. Další návštěvníci, nepotřebuji návštěvníky. Daří se nám lovit, ku podivu. Tak, čekám, až toto pěkně dokončíte. Došlo mi ocel. 808 oceli, to je naprosto v pořádku. Rozhodně víc nepotřebuju. Všem, co potřeba, tak bude dál. Co potřeba dál, tak je opět další trošku úprava. Úprava naší bezpečnosti. Tudíž to znamená něco, že sem dáme turet a sem dáme turet. Další switch. Ten je možná trošku blízko, nebezpečně. Tady když ty turety někdo zničí, tak vybouchnou a oni trošku zničí okolí. Tak, paráda. Další turet, ovšem, to bude konec dnešního dílu. Já vám děkuji za sledování, pokud se vám video líbilo, dejte určitě like, mě podívejte a čím se příště, takže zatím.